Hezký den, vážení šachoví přátelé. Vítám vás u třetího dílu seriálu Koncovky pro všecky, který natáčím pro YouTube kanál Robert a Petr Šachy. A dneska jsem si vzal na paškál pěšcovky, a to konkrétně pěšcovky, kde bude opravdu hodně málo pěšáků. Jak jsem už dříve říkal, byl bych rád, aby tento seriál byl tak nějak pro všecky, čili dnešní téma není nic složitého, ale já se pokusím upozornit právě na některé nedostatky či typické chyby, které mnozí hráči dělají a které se tím pádem mohou komukoli z nás stát. Nebudu to brát úplně od elementárních začátků, to znamená, myslím si, že nejdřív by se hráč měl naučit, co to je čtverec, pěšce a jestli toho pěšce chytne nebo nechytne v tom daném čtverci. Na to je spousta krásných možností, ukázek z fenomenální Rétyho studií. A já bych tady skočil rovnou do této koncovky král a pěšec proti králi, když ten soupeřův král jakoby toho pěšáka tak nějak blokuje a ten náš král, ten v našem případě bílý král, se snaží toho soupeřova krále odtlačit a toho pěšce protlačit do dámy, aby tu pozici mohl vyhrát. Tahle koncovka se hodně řeší tím, že se na ní vysvětlují dva pojmy. Jeden pojem je dost zásadní, pokusím se ho vysvětlit i já, a to je pojem opozice. Opozice dvou králů. Opozice, tento je výraz velice často používaný v politice, může být i v různých jiných, řekněme, oborech, je celkem běžně. A znamená to, že vlastně nějaké věci stojí proti sobě, že si oponují, že typicky kladou proti sobě odpor. Ono i tady v tom našem případě, ten bílý král a černý král si vzájemně zavazí. A vlastně, když se na tu pozici podíváme, tak tady tyhle ty tři políčka jsou pro oba krále nedostupná, protože ten král nemůže jít proti sobě. V této situaci právě, kdy králové stojí přímo proti sobě a je mezi nimi lichý počet políček, typicky jedno, tak tomu říkáme opozice. Je to šachový termín, je to termín, který se dost často používá, někdy se i zneužívá, ale je dobré jakoby cítit tu energii, která mezi těmi králi panuje, protože vlastně ten král, který jako první ustoupí, tak uvolní nějaká pole tomu soupeřovu králi a udělá mu tak jakoby přednost, dá mu, musí mu ustoupit. Čili toto je jeden pojem, opozice králů. Druhý pojem, který v této koncovce se asi vyučuje nebo tak nějak vysvětluje, jsou takzvaná kritická pole. Já nechci dělat zase úplně nějakou revoluci ve vysvětlování koncovek. Kdo umí kritická pole, je na ně umí, je to určitě dobrá věc. Pravda je taková, že já jsem třeba pojem kritických polí asi se naučil až výrazně později, než jsem uměl tuto koncovku. Jo. Ta kritická pole tohoto pěšce, já to ani nechci opakovat, to si když tak můžete najít v knížce, tady by to měly být právě pole C6, D6, D6, když to překročí ten pěšec, tak už je to zase C6, D6, E6. To je, nebudu to tady tahat. Já bych spíš doporučil zapamatovat si tuto konstelaci figurek, toto rozpoložení těchto tří figurek a vlastně, co se s tím děje, když ty figurky různě hýbeme po šachovnici. Tak zase, jeden ze začátků, které tady nezmiňuju, je, že když máte krajního pěšce, neboli věžového pěšce, neboli pěšce na sloupci A nebo H, no takže to je skoro vždycky buď remíza, pokud ten soupeřův král se dostane do toho rohu. To zase tady nechci vysvětlovat, ale zase to patří samozřejmě do tématu, ale nemůžeme tu vysvětlovat úplně všechno, nebo nechci tady vysvětlovat úplně všechno.
mnohem důležitější, že se vlastně budeme bavit o koncovkách v tohoto typu, kdy ten pěšák někde na sloupcích B až G, ať králové takto stojí proti sobě. Toto je totiž typická ukázka té pozice a je dobré si zapamatovat, že záleží zaprvé na tom, jestli ten pěšec je za polovinou nebo není za polovinou. V našem případě není za polovinou, protože polovinu chápu, že tady prostě ty první čtyři řady to je první polovina a od páté řady nahoru pátá až osmá řada je druhá polovina. Čili pěšec ještě nepřekročil polovinu. A proto to znamená, že tady jsou možné dva výsledky. Pokud je v této pozici na toho bílý, tak je pozice při správné hře obou stran remízová. Pokud je na tahu černý, tak bílý zvítězí. Pojďme se podívat, jak to vypadá. Když na tahu bílý, tak zahraje třeba král E5 a černý jde zase do té opozice, jde mu zavazet tomu bílému králi, nechce ho pustit dopředu a zahraje král E7. Bílý to může zkusit ještě zpátky, ale anebo i na druhou stranu, ale černý prostě pořád zavazí, dělá tu opozici, nepustí toho bílého krále dopředu. No a bílému už nezbývá nic jiného, než to zkusit hrdě a údatně se vydat dopředu pěšcem, ale jakmile se vydáte dopředu pěšcem, tak tady už byste měli vidět, že tato koncovka je remíza, pokud je první pěšec a už to vyhrát nejde. A že v této pozici, kde jde král vždycky pod pěšce a jakmile ten bílý pěšec jde na sedmou řadu se šachem, tak to skončí tady tím slavným patem, který vídáme v dětských turnajích dost často. Já teď skočím na teď tu pozici, pardon, takhle, teď tu výchozí pozici, jak jsme ji takhle měli, tak ji postavím, znovu, až na to, že natahuji, tady tu pozici máme znovu, až na to, že teď natahuji černý. Takže pokud si to dobře pamatujete, natahuje černý, to znamená, musí ustoupit z té opozice, musí uvolnit cestu bílému králi a rychle prohraje. Pojďme se podívat, třeba král C7 a bílý král jde na opačnou stranu, krásně využívá toho, že ta opozice už tam není a tomu černému králi vlastně nezbývá, než se snažit ještě znova někam jako zabránit tomu, ale po král D6, král E8 přijde král C7, zase ten bílý král se tam prosadí a nyní už má D5 6. Takzvanou maršálskou hůl, čili jinými slovy jde až do dámy a nikdo ho nezastaví. Čili toto je taková jednoduchá ukázka krála pěšec proti králi. No a druhá možnost je, že ten pěšec už je za polovinou. To znamená, máme třeba, teď jsem to posunul na G sloupec, ono je to úplně jedno, jestli je to na sloupci B, C, D, E, F nebo G, ale jak má ten pěšák za polovinou, tak tato pozice je vyhraná vždy, ať už na tahu bílý nebo černý. Kdyby má na tahu černý, tak je to úplně jednoduché, prostě černý král musí zase uhnout, ustoupit z té opozice a ať uhne kam uhne, bílý král jde na druhou stranu, čili třeba král F8, tak přijde král H7 a bílý G5 maširuje až do dámy. Vím, tohle je jednoduché. Přesto na tuto pozici upozorním velice důrazně, protože tuto pozici jsem už mnohokrát viděl zkaženou za obě strany, abych tak řekl. Tady v této pozici k vítězství totiž vede de facto pouze jediný tah, a to je tah král H6. On, bílý, je dobré se zapamatovat, že král musí, ten bílý král musí vždycky jakoby do strany, nebo ke straně. Kdyby to bylo na druhé straně šachovnice a byl ten pěšák na B5 a bílý král by byl na B6 a černý na B8, tak by byl správný tah král A6. Proč? No, protože po král H6 přijde král H8, a nyní to bílému krásně vychází na tempa G6, král G8, G7, černý král musí uhnout, bílý pěšec šel na sedmou řadu bez šachu, no a po král H7 jsme samozřejmě bílými vyhráli. Já tu pozici ukazuju proto, že tady v té pozici mnoho hráčů zahraje král F6, což sice ještě nevypouští výhru, ale už ji činí poměrně komplikovanou. A černí toho ve velkém procentu případů vůbec nevyužijí a prohrají to tady hladce tak, že zahrají král F8 a prohrají v podstatě úplně stejně, jako jsme tady teďka viděli. Jo? G6, král G8, G7, král H7, král F7, nastaví si bílý dámu. Ale pokud tady ten černý je trošku v obraze, tak tady může zahrát král H7, což na první pohled působí jako nešikovný tah. Ale toto je velice nebezpečná léčka,
A pokud bílý zahraje neopatrně v této pozici G6, tak nyní je tady fantastický tah král H8 a bílý může už pouze a jenom plakat, protože už to nejde vyhrát. Už to zahrál tak, že je to remíza. Když půjde král F7, tak je to rovnoupad. Když zahraje G7 šach, no tak přijde král G8 a zase bude buď pat nebo ztratí pěšce. No a když půjde králem jinam, no tak už je taky evidentní, že už to vyhrát nepůjde. Čili toto je taková léčka, která opravdu stojí za zaznamenání a doporučuji, aby si toho každý všiml. Abych to jen tak jako doplnil, tak tady jediná možnost vlastně po král F6, král H7, jak vyhrát tuto pozici, je bílými vrátit se do té výchozí pozice, zahrát král F7 a po král H8 zahrát král G6, král G8 a nyní se opravit a vlastně, tak jak jsme to na začátku říkali, zahrát král H6 a tak dále. Dá se tady v té pozici opravdu lehce udělat chyba, zvláště když na to někdo nepřemýšlí a hraje příliš zbrkle. Ona chyba se může stát i v jiných pozicích. Já se musím tady zastavit i třeba ukážu jednu pozici, co jsem viděl naživo. Tady to je tato pozice. Toto je totiž pozice z partie dvou velice silných hráčů, ale když je prostě únava a deziluze v hlavě, tak člověk je schopen udělat neuvěřitelné hrubé chyby, které si neuvědomí. Je to ukázka z extraligové partie Celetka Vlasák. A tady v té pozici je tak, máme trošku jinou pozici, ale zase černý pěšec ještě není za polovinou, protože musíme to brát zase z pohledu toho černého, čili ještě není za polovinou. To znamená, že pokud vznikne pozice, kdy bude bílý král na C2, to je tady, jo, ale tak, a černý král na C4, tak bude záležet na tom, kdo je na tahu. Když bude na tahu bílý, tak prohraje. Když bude na tahu černý, tak je to remíza. Bílý tady už asi prostě tak nějak před si myslel, že to prohrál a už nad tím moc nepřemýšlel. Už prostě ta únava se projevila. Stát se to může každému z nás. A zahrál tak král F2. Už jako s takovou poslední touhou, že by se třeba černý spletl. Protože kdyby černý byl teďka jako nedočkavý a zahrál král E4, tak by to skutečně skončilo remízou. Přišlo by král E2 a ten bílý král, vidíte, krásně vezl do té opozice a ty tomu černému králi zavazí. A nemůže projít dopředu. No ale černý nebyl chamtivý, černý věděl, že musí chvilinku počkat a vzal to trochu oklikou, zahrál král F4. No a bílý zkusil ještě král E2, král E4 a tady už se vzdal, protože věděl, že je to špatné. My si ukážeme jenom, že by se po král D2, král D4 stalo král C2, král C4. Zas tu máme naši kouzelnou pozici a natahuje bílý, to znamená bílý král musí ustoupit a černý král hladce prosadí svého pěšáka do dámy. No proč to ale ukazuju? No protože bílý v této pozici se mohl zachránit. Nebylo by to ale tahem ani král F2, který byl v partii, ani tahem král E2, protože tady by samozřejmě černý zahrál zase král E4 a zase by to vycházelo černému pěkně. Ale bílý mohl v té pozici zahrát král, tady v té pozici zahrát král, pardon, mohl zahrát král E1. A ten černý nemá žádný chytrý způsob, jak tím králem se přiblížit blíž. Může použít takzvanou vzdálenou opozici. Vzdálená opozice je, když mezi králi je 3 nebo 5 políček. Takže může zahrát v této pozici král E5, protože zase ukážeme si po král E1, kdyby šel černý král E4, tak teď zahraje teprve bílý král E2 a už se drží tu remízu. Takže on by mohl zahrát král E5, ale bílý by musel zase chytře král D1, černý král D5 a bílý může ještě jednou chytře král C1, no a černý už teď nemůže chytře král C5, protože tam mu zavazí ten vlastní pěšák. To znamená, že ať chce nebo nechce, tak musí jít dopředu, buď na C4 nebo D4. Třetíme, že třeba na D4. No ale bílý jde král D2 do opozice, nebo případně po král C4 jde král C2 do opozice. A zase tady máme tu naši kouzelnou pozici, kdy natahuje tentokrát ale černý, tím pádem nemá jak tu opozici rozumně přerušit, a, nebo porušit spíš tak, a tím pádem ta pozice byla skončila remízou. Čili i takovéhle situace se stávají i v partiích velice silných hráčů.
Vy si možná teďka říkáte, no dobře, tak ale takováhle pozice mi se v životě nemůže stát. To je prostě jedna z tisíce. A proč já bych se takovou věc měl učit? To je samozřejmě nesmysl, pokud si to myslíte, to vám neřeknu jinak. Protože takovéhle pozice vznikají, dá se říct, co chvíla, anebo můžou vzniknout co chvíla v těch různých partiích. My se můžeme podívat třeba teďka, kdy se to dá použít. No, dá se to použít, já třeba postavil jsem tuto pozici, to je jako celkem taky typická pozice, kdy oba hráči mají ještě jeden pár zablokovaných pěšců. To zase není to nic výjimečného. Oba by rádi získali toho soupeřova pěšáka a prosadili ho do dámy. U těch zablokovaných pěšců je ale právě naprosto zásadní, jestli ti, kde jsou ti pěšci zablokovaní. Jestli je to z toho vašeho pohledu za polovinou, nebo na polovině, nebo respektive před polovinou. A podle toho se pak taky odvíjí ten výsledek té partie. Například v tomto případě je to přesně na polovině, čili oba dva hráči mají pěšáka před polovinou. A ten, kdo je na tahu, tak to může zkusit vyhrát, ale při přesné hře to skončí remízou. Pojďme se podívat, tady je taková pěkná ukázka. Tak zaprvé, bílý nesmí být nedočkavý, zahra král D5. To byla velká chyba, to by prohrál. Černý by zahra král F4. A toto je jedna z klasických pozic oboustranné nevýhody tahu, kdo je na tahu, prohraje. Například bílý, když je na tahu, musí uhnout tím králem a černý už si vezme pěšce a už může za toho svého pěšáka prosadit do dámy. Zase vyzkoušejte si, měli byste to zvládnout. Černý, ale bílý, ale tady může zkusit pěknou fintu a zahrát král C5. Vzít to takovou oklikou. No a hraje to právě na to, že ten černý nemůže jít král F4, protože by zase upadl do stejné břečky, do stejného problému, natahuje tentokrát černý a prohrál by. A stejně tak ten černý nesmí se snažit zrcadlově kopírovat toho bílého a jít dopředu a zahrát král G4, no protože bílý by zahrál král D6, teď už by ohrožoval toho pěšce černého, černý si ho musí pokrýt, no a bílý zase zde zahraje král D5 a zase vyhraje. Ale černý právě může po král C5, s vědomím toho, že bílý pěšec ještě není za polovinou, zahrát v klidu dozadu tím králem, zahrát třeba teď král F6, to není až tak podstatné, no bílý zahraje král D6, toho pěšce si jde sebrat, černý uhne králem na F7, tak, aby byl v dosahu políčka E7, to je hodně důležité, bílý vezme na E5, no a černý teď zahraje král E7. A zas tady máme tu naši magickou pozici, o které se tady bavíme, o které se tady celou dobu to točí. A bílý je v tahu a nemá šanci tu pozici vyhrát. Čili úkolem černého vlastně na začátku je po král C5 pochopit, že musí se bránit, že mu to stačí zremizovat a že musí být v dosahu toho políčka E7, tak, aby po král bere E5 mohl zahrát král E7. To je vlastně úkol toho černého. A když tohle zahraje, tak ta pozice skončí spravedlivou remízou. Tady k tomu příkladu ještě dodám zase jen takovou teoretickou informaci, nevím, zase podle mě úplně nepodstatnou, ale při tom zablokovaném páru pěšců tady existuje zvlášť mězní pole a třeba v případě tohoto má v tomto případě má třeba ten černý pěšec E5 má mezní pole tady těch 6 polí a pokud se na ty pole dostane bílý král, tak většinou je ten pěšec ztracen. No ale říkám, to není nic důležitého. Ukážu jiný praktičtější příklad a to je tento. Jo? To jsem si vymyslel. Zase, tady ještě ty pěšce nejsou zablokovaní, ale už se to schyluje. A teď je důležité, jako, jak pokračovat dál bílýma. No pokud dáváte pozor, tak byste asi měli tušit, že jediný správný tak v této pozici je přejít právě tím pěšcem tu polovinu, abyste pak tu vznikající pěšcovou koncovku vyhráli. Já to teď předvedu v praxi, nevím, jestli to dobře vysvětluju, ale předvedu to. Když totiž bílý zahraje král C5, nebo půjde tím pěšcem dopředu, tak černý sám zahraje F5, a bílý král si sice pro toho pěšce dojde, ale černý král se tady bude držet poblíž pole F7, třeba tady, to je jedno. A až to tady bílý vezme toho pěšáka, tak zahraje král F7 a zase máme tady tu pozici, zase stojí králové proti sobě a protože pěšák bílého ještě není za polovinou,
a natahuje bílý, tak to skončí remízou. Když to ale vrátím na začátek a bílý chytře zahraje f5 v této pozici, tak tam s tím černým je amen. Například král g7, král c5, král h6, král d6 a teďka od toho pěšáka f6 se ten černý přijde. Například král g7, král e7, král g8, král f6. Černý sice může zase zahrát král f8 a jít do té magické pozice, jenže teď je ten bílý pěšec za polovinou a tím pádem ta pozice je jednoduše vyhraná. Například král g6, král g8, f6, král f8, f7, král e7, král g7 a bílý pěšec prošel do dámy. Ano, čili toto je další ukázka toho, jak daleko tím pěšcem je zapotřebí postoupit a co se hodí, co se nehodí. Já tady ještě k tomu doplním jednu pozici, která spíš patří pak do další kapitoly a to je tato pozice, kdy už má bílý krytého volného pěšce. To o tom jsem zatím ještě nemluvil, ale to je obrovská výhoda v pěšcových koncovkách, krytý volný pěšec. Je to ten pěšec na f6, chráněný pěšcem g5, černý král ho vlastně nemůže nikdy sebrat a nemůže ani sebrat toho jeho ochránce na g5, protože kdyby utíkal za tím pěšcem na g5, tak ten f pěšák mu uteče do dámy. Takže tohle je velmi výhodná pozice. Ale například vyhrát tuto koncovku není až tak triviální záležitost a vím, že tahle koncovka byla v nějakých testech na mistrovství republiky mládeže tak v roce 2018, typuju, možná 2017, nejsem si jistý. A jestli se nepletu, dávala se v kategoriích chlapců i dívek do 14 a do 16 let. Nedám teda teďka za to ruku do ohně. Ale tuším, že asi čtvrtina dotázaných pouze byla schopna tuto pozici vyhrát. Což je tak trochu varovné číslo. On to teda nebyl jediný šílený výsledek z tehdejších testů, ale tuhle pozici si pamatuju, spousta lidí nevěděla, jak tohle má vyhrát, protože ono to na první pohled vypadá, jak to je jednoduché, že je to jednoduché, že přijdu tím králem a vyhraju, ale ono to tak jednoduché není, protože vy to králem takhle jako zprava neobejdete, tady jaksi není sloupec i, takže tudy se k tomu pěšci nedostanete, takže musíte přijít odsud a tam vás ten černý král nebude chtít pustit, jo? Třeba král C3, král D6, král D4, král E6, král C5, král F7, král D6, král F8 a teď třeba zahrajete král E6 a on zahraje král E8 a teď vy nemůžete F7, protože on přijde král F8 a vy nemáte tah a jak si tady nemůžete furt projít a vytempovat toho krále se nepodaří, tady můžete zkoušet různý finty, ale nepovede se to. Tady jediná cesta k výhře, která tady funguje, ale zase za to zaručeně je přejít do vyhrané koncovky s tím zablokovaným pádem pěšců. Když si tohle uvědomíte, tak vy máte vlastně toho pěšce G5 za polovinu a toho pěšce F6 vy můžete pouze použít jako takové odlákávací zařízení. Na nic jiného ho nepotřebujete. Takže nejdřív přiblížíme krále samozřejmě, protože toho budeme potřebovat. Král C3, král D6, král D4, král E6, král C5, král F7, král D6, řekněme, král F7, to jsme zatím měli stejné. A teď ten bílý se nesmí zdráhat v té pozici zahrát naprosto chladnokrevně F7. Toho pěšce prostě odevzdat. Černý ho stejně vzít musí. No a teď bílý zahraje král D7. A černý sice teďka může ještě chvilinku jako se tvářit, že mi toho pěšce nechce dát na G6, ale dřív nebo později mi ho dá bude muset. Například v takovéto variantě. No a tady už bílý jednoduše vezme na G6. Černý sice jde do té pozice král G8, ale protože máme pěšáka za polovinou, tak tuto pozici už vyhrajeme, ta je vždycky vyhraná a je to jednoduché. A je to vlastně přesně ten příklad, který jsem tady u kterého jsem varoval, takže ještě pro jistotu připomínám, že v této pozici vyhrává jen a pouze tak král H6. Tak, to je ode mě v tomto díle všechno a příště si zase povíme o něco víc. Naslyšenou.